Ahoj lidičky, já vás zdravím od dnešního takového speciálního videa, protože nic natáčím, jinak vždycky jak to natáčím. Teď to natáčím na mobilu, vy to uvidíte. Doufám, že to teď vidíte. A my si jdem zahrát Footdraft 2019 118 000, takže vedem asi nový draft, prostat. A máme tady formace. Tak vezmu tuhle, kterou mám rád. Mares. Yes, to chceš. Mares se chce každý. Nevím jak vy, ale ok, já jo. Kam to je po druhé? Ale Eriksen. Christian Eriksson. Tady Rondon, nějaký Rondon, který ho vezmu na Rondon, dáme mi tam suhlu, ok, to jsem chtěl. Mane, ten se bude hodit. Gündogan, yes, to chceš. Ricardo Pereira, jo, jinak, tohle je speciální draft, protože to vybírám jenom z Premier League, jenom anglickou ligu. Tak já, týmu dojdu, nebo Alisson, nebo Roli, Joris, Hugo Loris, Alisson, Black, anebo David De Gea. Hele, De Gea, to je škoda nevzít, prostě De Gea. Tak jdu teď, Kolarov, ne, yes, tady mi tam je, to chceš, jak nechceš. Tady je to jedno, protože máme Dejů. Jo, tohle vypadá zlá, no. Nic. Co teď? No zase. Tak to už není normální, ne? Možná ještě vyjde, nevím jestli dneska. Buď, ještě vyjdu asi tři dneska videa, buď. Ještě. Z tím, jak se to jmenuje. Slavy Gajraf. Série A, takže s Juventusem a tak z italské ligy a ještě možná z Bundesu, ale to nevím, jistě. Potřebovali nutně nějaký CVčko. Takže kolik mi dá ten Alisson? 83. Ok, tak tam necháme Degu. Krmenčík, ale já musím vzít. Já musím vzít Gia, Gilaho, který ho vůbec neznám, takže. Rodriguez, Chamez. Zají zase nic, tak aspoň Fekir. Ten obránce, no. Je ten Anderson, to dneska, ten už mi tady padá. Několikrát. Ok, dáme ho tam aspoň. Počkat. A tam dám Alissona. A teď máme takovou blbost. My to totiž rozházíme. A schválně, jo. Kolik s tím dáme gólů? Máme finishing. Mně jsem vzít na lavičku nedala ty bísty, jo, tak necháme se ani to. Tam udělal, konu jsem se nedal na lavičku. A to jsem vlastně mohl, no, jsem to bej. Ok, no, tak nic. Eriksen dává gól. Oh, tady jsme prohráli. Nebo? Jo, prohráli. Nevadí. No. To vyhraje Atletico. A my si jdeme podívat do našeho pick openingu. Tak pojďte, pojď, please.
OK, tak nic. To bude celá štvát. Strotman, OK, Strotman. Oh my god. Fernandinho, OK. Mana, Fejsa. Ale souček tam byl, OK, no. No, no, mi podali takový ty jenom, který má. A Lakazet, ne, se bude hodit, jako Lakazetěk. Lakazeták se bude hodit. Kas Fabregas, to už taky mám. Já mám takový do bísty. To ne, ne. Kimmich, jasný. A písče, OK. Carvajal. Lobotka, Lobotka. Ještě si budou natáčet určitě nějaký pack opening game. No, nevím přesně teď kdy, ale vyjdou určitě, to už vím předem. Oh my god. A poslední pek, pojď. Tože ani rár. Mirante nějaký, Mirante. A my si jdem teď koupit. Užasný pek. Yes. Bord to není, tady moc bordy nepadají. Ale yes! Oh my god, Delaney. Oh my cat. Teď. No! Hibernér. Tak to jsem potřeboval. My se tam koupíme nějaký to SBCčko. Tady bychom mohli poskládat. Tady to nechci, protože tady není žádná speciální karta. Tady to bychom mohli. Ne, ne, ne. Jedna speciál kartička tady má být nějaká. Tak Vardy, první nějaký Vardy. Jesus, Jesus, ten se bude hodit. To na RBčku. Typír. OK, co máme za brankáře? Šmajch, oh, Subašič. To chceš, ale to není speciálně jaká, jo? To je speciálně, jak nechceš. OK, tak se znám aspoň Šmajchila. David Luiz. OK. No nevím, koho tady vzít. Třeba Stonce? Že by Stones, jo, jo, to chceš, Stonce chceš. Kas Fabregas, to chceš, jak nechceš. Nebo zase hovadiny, ale OK. Je, jak Gündogan je, to chceš, jak nechceš. Nemůžu, že mám často tu naslednou, ne, asi. A fakt teď nevím. OK, Davies, Davies. Jsem by to chtělo. Vase, vas, vas, vas. Jsem by to chtělo. Garciu. Tyhle dva prohodit. Jo, už to se mi nehodí. No. Nevím, já mám
být tady nějaký. To fakt nevím, no. Williams. OK, Williams, co chceš? Co chceš? Ještě ten Jezuzák. Jezuzák. To prostě chceš. To chceš. Co chceš? Vole mě, co chceš? Co? Řekni mi co. A já to udělám. Co? Já mám zpívat. Nevím, koho vzít. Bohtinka Tia. Fred? Že by Fredák? OK, Fredák. No, it's a dog. A tohle by bylo asi pro dnešní videjko všechno, tak zatím čau a au.